Nevím, jestli jsou paní učitelky šťastné, pokud si rodiče rozebírají část dětí rovnou z pódia. Za prvé tím děti asi třeba nedostanou čokoládku, pro kterou si teď za vystoupení půjdou, a za druhý se paní učitelky nedopočítají svých chovanců, tak pochválit je můžete potom. Nechte je odejít spořádaně, společně. Jsou tady ty školky opravdu dvě, čili kapitána Jaroše Podlesí a Mlče ze Šekomenského, takže to jsem poznal správně. Kapitána Jaroše a mateřská školka při Zeše Komenského. A teď by měli přijít, pokud se přes vás nějak na pódium dostanou, děti z DDM,
kuřím, s tanečním pořadem, hip-hop pro všechny svátky. Tak, jestli jste připraveni, dovolte, abych vám představil.